Tohle je super v tom, že prostě to je tak jednoduchý jako a... Jo, a ty jako, jsou nejlepší. Prostě to není fakt prostě nic řešit. Bomba, jako. To malý, lehunký a přitom to umí strašný. Vezmeš to do kapsy a je to naprostá pecka. No. A chtěl bys třeba propojit ještě ty dvě fialky? Hele, asi ani ne, v pohodě. Stačí ti, no, já to mám rád, když to spíš jde někde ze spolu. Jo, jo, jo. To jako řve do hlavy. Prostě ono to hraje jako fakt jako čistě, jo. Třeba jako na pódiu v kapele je to prostě perfektně slyšet, nemůžu to hulit. Jako, jo. Mám ty 212, které prostě hrají úplně nádherně, jako neřve to, prostě není to jako uječený, je to prostě jako krásný. Jako tón. A já prostě, já jako můžu hrát třeba na velkých jako pódiích klidně bez in-earu, já mám prostě master maximálně takhle. Prostě úplně někde. A to je krásně slyšet, nikdo to nesere, víš, nikdo jako nechodí a říkám, že nevím, že zlomí, nebo... To je fakt jako skvělé, no. A to je těma bednama, jako. Prostě někde hraješ v malým klubíku, hraješ třeba na kontrabas s někým, jo, tak s jednou bedinkou. A že to prostě, že to na to nemá žádný vliv, to hraje prostě, jak kdyby si spouštěl rádio. Víš, že jenom dáš game, no, drive prostě a jenom je to úroveň hlasitosti. Dává tam měniče s malou citlivostí. To je no jasně, jednoduchý. Prostě ty repráky hrajou furt, i když nejsou úplně vybuzený jako, no, jako na Mars. To fakt hraje nejlíp, ty vole. Má to pěkný rozsah no. A kulatý basy, že jo, to je jasný. Je to brutal aparát. Mně se prostě líbí na těch SLKách, že jsou lehký. Já nemám rád těžký aparáty. No tak to je další věc, že to prostě vezmeš takhle ty dvě bedny jako a můžeš... Kdo se s tím má tahat, já nevím, s nějakýma... Okamžik, kamkoliv přijedeš, ať s kapelou nebo do studia, do jakéhokoliv prostoru, tak ten aparát se prostě schová naprosto spolehlivě, hraje furt všude stejně, ať hraje nahlas nebo potichu a má prostě krásný jako ušlechtilý tón. To jiný aparáty to neposkytují, takže to je jasná volba. Jako. A jsem jako, mám už, já nevím jak dlouho, vůbec nepřemýšlím, jako vlastně nechci hrát nic jiného tak. No. Vozím si ho všude sebou jako a potřebuju ho prostě mít u sebe. No. A co ten zelený. Však to slyšíš, ne? Jak to, že to prostě hraje zdravě. Jako. Thank you.
máš prostě svou basu, jako, která přesně ví, víš co, když prostě někam šáhneš, co to udělá, jako, tak máš ten aparát, který prostě tomu jako pomáhá a ne, ne že by ses musel, jako, víš, to je prostě fakt jako radost jako pak hrát, no. Takže musíš prostě furt hrát, a i v tom covidu. Nejvíc.